Tak ahoj, já vás zase tady po nějaké době zdravím u živého vysílání. A tohle živé vysílání, v tomhle živém vysílání vás chci pozvat na něco, co se bude konat v pátek. Já chvilku počkám, než se tady třeba někdo připojí, vysílám tady živě na Instagramu, ale tenhle ten záznam chci dávat i na YouTube, takže tady zdravím i lidi z YouTube. A mezi tím, než se tady někdo třeba připojí, tak mi napište, ti z vás, kteří se díváte ze záznamu, tak mi napište do komentáře vaše nejoblíbenější číslo, protože víte, že já jsem prostě, prostě jako miluju ta čísla. Takže mi schválně napište do komentáře vaše nejoblíbenější číslo, jaké máte, a já jsem zvědavá, jestli mi tam nějaké číslo zaujme, protože poslední dobu jsem taky vlastně viděla jedno takové jako číslo, takže schválně, jestli se někdo do toho čísla třeba trefíte. A jak říkám, tak já mezi tím chviličku počkám, jestli se tady teda někdo z vás připojíte, protože přece jenom máme pondělí ráno a nebylo to tady plánované tohle vysílání. Ale tak chviličku počkáme. Tak, já tady vidím, první z vás, takže vás zdravím. A jenom připomínám, že teda chviličku počkám, než se tady další lidi připojí. Takže mezi tím mi napište do komentáře vaše nejoblíbenější číslo. Jo, protože já jsem prostě milovník těch čísel. A schválně, jestli se někdo trefíte třeba do čísla, které jsem teď za poslední dobu nejvíc viděla. Tak, sdílejte se mnou v komentáři. A tohle z toho vysílání, jak už jsem říkala předtím, bude na téma, na co vás chci pozvat v pátek, protože v pátek bude jedno moje vysílání a chci vás na něco pozvat. Tak, tady už vidím první komentář. A tak to je neskutečný, ale to je jako neskutečný, protože Eli, vidím číslo 8, jo, a přesně tohle to číslo jsem právě víkendu viděla. Ale jako to je jako mazec, jak si jako vzájemně, že jo, tady čteme jako asi jako lidi myšlenky. No jako ne asi, ale určitě je tady to kolektivní pole nějak propojený. A hele, fakt jako tu osmičku jsem viděla a v sobotu, možná i v neděli, ale prostě byla jsem zaměřena na to číslo 8. A teď tady první komentář číslo 8. Wow! Jo, takže pecka. No tak každopádně, máme tady teda prvních prostě pár minutek, takže já začnu, zbytek lidí se teda podívá ze záznamu, i ti z vás, kteří se díváte ze záznamu, tak mi napište vaše nejoblíbenější číslo. Už jsem sice prozradila, který to číslo jsem za poslední dobu viděla, ale je to jedno, protože prostě se mnou sdílejte vaše nejoblíbenější číslo. A teda dneska vás jenom teda chci v rychlosti takhle pozvat na páteční vysílání Letní zázraky a manifestace s Adélou. A tohle to vysílání proběhne ve facebookové skupině pro ženy, takže ženy, které tam ještě nejste, tak vám pak pošlu odkaz na tu skupinu, ale první vám chci jenom říct, o co se bude jednat, proč dělám tady to vysílání, jo. A tady to vysílání dělám proto, protože vlastně od května, to bylo nějak před mými narozeninami, se ve mně začalo probouzet, že ten život ještě trošku jinak, než jsem si myslela, jo. A že se dá opravdu žít mnohem větší lehkost, jo. A já jsem vlastně do té doby hodně měla jako pocit, že se ty věci musí vydřít. Byť jsem jako ty věci děli, jo, jako ty věci jsem si zhmotňovala a tak dále. Ale měla jsem i tak nějaký prostě jako podvědomý ještě vzorec, že, nebo spíš jako ego, že jo, to ego tady soudí a sabotuje, že se ty věci musí vydřít, jo. Ta iluze oddělenosti, že vlastně jako to nějakou dobu vezme a tak dále. A od května se ve mně začalo probouzet, jakože to jde mnohem všechno snadněji a tak dále. A právě i díky tomu teď v létě jedu, nebo se prostě ke mně dostaly akce, na které teda v létě jedu, o kterých jsem psala ve stories, takže ve stories jste viděli prostě, kde jedu, a taky o tom budu mluvit více v tom vysílání. A právě to vnímám tak, že jako všichni, každý z nás tady můžeme žít jako i ty nejbláznivější sny, protože pro mě, ještě kdyby mi někdo prostě řekl třeba před rokem nebo i před půl rokem, že bych měla být na těchto akcích, tak já bych si to jako, jo, nedovedla představit, protože ještě třeba před rokem bych si řekla, tyjo, jako prostě tolik peněz, jo. Ale zase, co je to jako tolik, jo, protože pro někoho je to málo, pro někoho je to moc. A o tom se taky budem bavit na vysílání, že vlastně jak uvěřit vlastně čemukoliv, jak si vlastně otevřít ještě víc to pole těch možností, kdy vlastně jako pro vás tolik
je vlastně jako málo a vy si to můžete dovolit, jo. Jak vlastně si dovolit žít ty vaše nejbláznivější sny. A já ráda říkám to slovo dovolit, protože za mě jako něco si tedy jako vytvořit nebo zmanifestovat, jako by jo, ale já si myslím, že všichni jsme vlastně v jenom tom poli vyne té energii a tady ty věci, tady ty vize, které nám chodí, tak už tady někde jsou a jde o to si spíš ty věci dovolit, přestat si to vlastně sabotovat a spíš si ty věci dovolit, jo. Takže je to spíš o tom dovolení, než jako o tom vytvoření, prostě si to dovolit. Takže i o tom se budeme bavit, jak si ty věci vlastně dovolit a taky tam s vámi budu sdílet, proč jsem na tyhle ty akce nechtěla jet. A byť to byly moje prostě splněné sny a jedna z těch akcí úplně, jakože nejvíc splněný sen mojeho života, tak ale jsem si pak řekla, já tam nechci jet prostě, jo? Takže vlastně s tím budeme povídat i o tom, vlastně proč si lidi podvědomě zakazují žít tady ty jich úplně jakože mega velký sny a jak vlastně tady ty sabotáže, dafrý sabotáže, prostě nějakým způsobem, jak s tím umět pracovat, aby vy jste měli tu největší cestu té lehkosti, aby tam nebyl ten odpor, že prostě budete pořád bojovat s nějakými jako strachy nebo sabotážemi a pořád tam bude jako něco vám chodit do té cesty, jo, a tak dále, jo. Takže o tom se budeme bavit a taky tam s vámi prostě budu sdílet, proč jsem na to nechtěla jet a jak to teda nakonec dopadlo, že tam jedu a tak dále. Tak a teď se ještě podívám, co jsem tady s vámi chtěla sdílet, protože jsem si tady napsala k tomu nějaké poznámky. Takže už jsem to asi někde jakoby zhrnula, prostě letní manifestace a zázraky s Adélou a tohle je to téma hlavně proto, protože teda vklouzla jsem do zase toho většího jako flow, které se ve mně odkytna probouzelo, kdy opravdu mám pocit, že ty věci, jako než mám pocit, ale i ty věci se mi dějí sami, jo, i tady ty akce, prostě, jak říkám, já jsem si nemanifestovala, já jsem si to prostě dovolila, jo. Jako přišlo mi to do toho života nějak prostě samo. A myslím si, že tady to je pro každého z nás, jenom spoustu lidí tady ty možnosti jako nevidí. Takže já vám chci otevřít právě tady to pole těch možností. A zároveň, jak vlastně v létě jdu na tyhle ty akce, tak právě i přes léto, jak ještě budu více v tom vibe, tak s vámi pak na tom vysílání chci sdílet vlastně program, který teda v létě na léto chystám a kde právě chci pro vás držet to kolektivní pole těch zázraků a těch manifestací, aby vy jste si společně se mnou dovolili žít více tu lehkost a prostě tu životní radost, protože fakt jako je to zbytečný tady jako podvědomě si pořád přivolávat nějaké utrpení, nějaké jako překážky a tak dále a furt něco jako řešit, furt něco hrotit a já sama ještě třeba samozřejmě někdy ještě do těch myšlenek upadnu a tady tohle z toho, ale jako člověk už prostě ví, jak s tím pracovat, jo, za tu dobu. Takže to je za mě to nejdůležitější. A pak se ty věci prostě dějí, no, když vy si to udržujete, když vy si udržujete to vaše to. Chápeme se, jo? Takže teda zvu každou z vás na vysílání, které teda bude v pátek 36. v 10.10, ale bude samozřejmě i záznam pak v té facebookové skupině. Ty z vás, které ještě nejste v mé facebookové skupině, ty z vás, které tam jste, tak podle mě to víte, ty z vás, které ještě nejste, tak mi napište do zprávy, že chcete být na vysílání a já vám pošlu odkaz na registraci, dávala jsem ho i do stories, ale pošlete mi zprávu, jo, když tak, a já vám to hodím do zprávy. Ti z vás, kteří se díváte z YouTube, protože jsem i na úvodu říkala, že tady to vysílání chci sdílet i na YouTube rovnou, tak vlastně najdete odkaz pod videem, jo, kde se můžete registrovat do té skupiny. No a co jsem ještě chtěla zmínit, jo, a že vlastně pokud budete na tom vysílání, tak si ten program budete moci chytit za vlastně totiž pro několik jako prvních žen je to za sníženou cenu a zároveň ty z vás, které jste někdy přemýšleli na individuálem se mnou, tak byste tam taky měli být, protože tohle jsem velmi dlouho nedělala a teď něco takového tam vzniklo, takže byste tam měli být, tam vám to všechno více prozradím. A to je teda asi všechno, no, to je teda asi všechno, jenom chci připomenout, že vlastně fakt jako všechny vize, všechny sny, které vám vlastně chodí už třeba několik let. Není to žádná náhoda, ale
je to tady prostě pro vás a čeká to jenom na to, že vy si to konečně dovolíte a nebudete žít prostě ty staré příběhy toho, že něco nejde, že já jsem taková a maková a tak dále. Ale jak říkám, o tom se víc pobavíme na vysílání, strašně moc se na to těším a strašně moc se těším i na léto, protože to prostě to bude to prostě mega a které z vás do toho budete se mnou, tak to bude prostě mega šupa. Tak jo, přeju krásný den, užívejte tady ty vedra, tady to teplo, tady to léto a mějte se krásně.